lidi, já jsem Ugi a vítám vás u dalšího videa a dneska, jak jste si mohli všimnout z názvu, tu máme další informačku. Jak jste si mohli všimnout z názvu, tak dneska si popovíme o youtuberingu, nebo utuberingu, to je jedno. Se už o youtuberingu točilo hodně lidí, ale i já vám to můžu zrekapitulovat, co vlastně youtubering je. Takže youtubering je vlastně největší YouTube akce, co kdy byla. Bude to teda v Praze 27.6. v Letňanech a celkem to bude rozdělené na 4 sekce. První sekce je gaming, ve který budou hlavně let's playeri. Ahoj, já jsem Jirka. Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro. Pejem čau, tady Gogo a vítejte při prvom díli let's playu z hry The Order. Druhá sekce je music, kde budou zpěváci, různý hudební skupiny a kapely, jako je například Hogi se svojí skupinou Slzou, kterou vlastně s Lukášem Bundilem, pak třeba Johnny Macheta a podobně. Čím blíž jdu k tobě, tím si dál, vím, že ve tvým náručí ztrácím hudu záruční. Mohl bych mít vlastní talk show jako Honza Kraus, konečně bych byl oblíbený a každý by mě znal, každý den by se měl Vánoce a neslavil je sám, procestoval. Třetí sekce je fashion, ve kterým budou vlastně holky, které budou mít různý takový ty beauty, budou tam ukazovat vlastně různý věcičky, takže to bude spíš jakoby pro holky, no. Víte, co mi řekla tedy poprvé, když mě viděla? Jsem byl takhle jako opřený o zábradlí a předtím jsem si říkal jestli jenom ahoj, ahoj, já jsem blablabla. Ahoj všichni, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude úplně první make-up routine a vlastně první asi a poslední. Já nevím, proč tohle. A čtvrtá a poslední sekce je entertainment, kde budou hlavně vlogeři. Čau, lidi, tady je Aty a vy sledujete další Aty Show. Ahoj, já jsem Styk a vítám vás u dalšího videa. Haha, zdravím vás všechny u dalšího. Asik f. Ok, už je to ohraný. F. Stop, říkám už je to f. A jelikož je to takhle velká akce, tak na něj samozřejmě nesmím chybět, tak proč bych nejel vlakem 3 hodiny do Prahy, že jo? Ještě k tomu přemluvit mám. Fajne. Takže jak jsem říkal, bude to v sobotu 27.6.2015. Bude to od 12 do 10, mám takový pocit. Bude to opravdu mega akce, já se tam strašně moc těším. Ještě nikdy jsem nebyl na žádný YouTube akci, takže budu na první akci, která je zároveň největší, což je úplně super. Prostě hrozně moc se tam těším. Určitě si tam koupím nějaký náramky, určitě udělám nějakou fotku s youtuberama, prostě bomba, bomba, doporučuju tam. A pokud teda někdo jdete na youtubering, tak mi napište do komentáře, můžeme se tam spolu i setkat, dát nějakou fotku, když tak udělat podpis, který vlastně ještě ani neumím. Se musím naučit. A jelikož informačky nemývají 20 minut jako moje ostatní videjka, tak si myslím, že tohle by bylo pro tohle videjko všechno. Určitě mi napište do komentáře, jestli se objevíte na youtuberingu. Já se na vás moc těším zase u další videjka. Určitě bude sestřih z youtuberingu. Můžete se na to těšit, ty, kteří tam nepojedou. O nic nepřijdete. Vlastně přijdete o celou akci, ale budete z toho mít záběr. Takže já se na vás těším zase u další videjka. Mějte se a čus! Mám to za sebou. Jupi.